Takže Nintendo Switch teďko konfirmnu to. Bude úplně úžasný. Takhle, to, že víme o tom, že Nintendo Switch 2 je ve vývoji nějakou dobu. Víme o tom, že jsou zde vývojáři, kteří už Nintendo Switch 2 mají. Nevíme, jestli se to ve finále bude jmenovat Nintendo Switch 2, říká mu tomu zatím takhle provizorně. Předpokládá se, že to bude Switch 2, protože oni by znova ten marketing asi neudělali tak dobře, jak to cvaknutí a něco novýho, i když u Nintendo nikdy nevíte. Takže dost možná... Jako překvapili už několikrát v historii, mě by úplně nejvíc překvapili tím, kdyby přišli s novou konzolí, která by byla vlastně počítač. Jistě, což ale v zásadě Nintendo Switch stejně je, ale no, chápu, ty myslíš jako Steam Deck, jako to, co nastalo Steam Deck. Ne, myslel jsem vložně jako PCčko, prostě normální krabici. Je prostě, no, IBM prostě, standard. Podívej se na náš. Počítač. Personal Switch 2.0. Tady jako to nejzajímavější je... No, PC by mohlo být PS a bylo by to jako PlayStation API. Nejzajímavější na Nintendo Switch 2 je to, že jsme očekávali nějakou inovaci, samozřejmě v hardwareu. Nikdo moc ale neočekával, že by vyloženě Nintendo Switch 2 v sobě měla nejnovější jakoby formát čipu. Tady v tom případě se řeší vyloženě, jestli náhodou nebude mít Switch 2 i RTX-ku. A samozřejmě neví se ještě přesně jakou. Oh. Neví se, jestli to bude RTX 3000 řady ampere. Dost pravděpodobně by to měla být ampere. A nebo jestli to není ta Luda Lovelace, což... Omlouvám se, ne Luda Lovelace. Ada. Ada Lovelace. To jsou čtyřkový? To je 4000 řada. Jasně. Já bych osobně očekával 4070, mobilní verzi právě v tom, která je ta, vlastně nejblíž. To by byl docela brutální výkonový skok. Ano, a hlavně i díky tomu, že ta 4070 nemá mobilní čip, má velmi zajímavou úsporu, takže zvládá hezky a podporuje DLSS 3.5, což je velký deal, budeme se o tom bavit ještě do konce září na několika místech. 3.5 totiž představuje něco, čemu se říká Raycast Reconstruction a zároveň optimalizaci toho upscalingu, který je absolutně nerozpoznatelný od nativu, skoro. Jako hodně s tím posunuli a nabízí dokonce nativní path tracing. Ne ray tracing, path tracing, což dělá prostě z ray tracingových scén daleko detailnější prostředí bez ztráty FPSek. Zní to jako fantasmagorie, ale Nvidia v tomhletom směru udělala velký kroky. Byl jsem na Gamescomu, tak jsme měli ten speciální epizodu, jak jsem o tom už říkal. Byl jsem na té ukázce a teď budu mít k dispozici dokonce při recenzování Cyberpunku 3.5 verzi path tracing přímo tam. To znamená, že vlastně já si to i zároveň vyzkouším v rámci recenze, takže zhodnotíme to asi dost pravděpodobně i v rámci toho Cyberpunku. Když ne hned, tak třeba nějakým dodatečným videem, ale já se na to chci určitě zaměřit. S Nvidia jsme o tom mluvili, takže doufám, že Nvidia na nás nezapomene. V tomhle ohledu. Já se jenom představuju, jak budou vypadat prostě jako ty Pokémoni, Zelda a podobně patrisovaný. To by bylo hustý. To je vlastně taková ta věc, protože na Gamescomu se právě ukázovalo Nintendo Switch 2, dost pravděpodobně několik dem. My víme jenom o jednom, který je takovej ten známý asi. Asi jste viděli Matrix vlastně Awakens demo, který je v Unreal Engine 5. Tohleto demo tam bylo prý na Nintendo Switch 2 prezentovaný, jak v dock modu, tak i právě v tom... V tom handheld modu v režimu. A pointa je, že by mělo právě tam se ukázat upscalovací technologie DLSS 3.5 a pokročilý ray tracing, což je právě ten path tracing. Takže tohle, to, co vy vidíte, jsou samozřejmě záběry z několika těch konzolí, několika věcí, ale svým způsobem Nintendo Switch by mělo prý nabídnout ještě o něco kvalitnější výstup, než který teď vidíme. My samozřejmě jsme se nedostali k těm výsledkům, ale to pozor, ne o moc. Protože tady Lumen v tomto případě ten systém vlastně toho ray tracingu, který je v reálném čase, tak když ty integruješ path tracing s tím DLSS 3.5, tak dosáhneš třeba lepších stínů nebo některých jakoby zákoutí a ono ti to jako tu scénu vylepší. Ale bojím se, že hromada lidí nepozná hned okamžitě rozdíl, no, že to je jako pocitová věc. Takže zase hromada lidí bude, a čemu mi to je, to nemá žádný vliv. A budete mít asi pravdu, ale z hlediska technologického vývoje a posunu pro celou herní scénu, to samozřejmě vliv má velký. To je jako asi důležitý jako ten moment říct. Protože to znamená, že Nintendo Switch, i pokud představí třeba Full HD verzi,
jenom Full HDčkovou verzi s upscalingem na 4K, tak díky DLSSku může. Takže když zadokujete Switch 2, tak dostanete 4K obraz, který bude nějakým způsobem vypadat daleko líp právě třeba na televizi. Dokážu si představit třeba Zeldu Tears of the Kingdom v 60 FPSkách a právě v upscalingovým hezký, ostrý verzi na mé televizi, která je 4Kčková. A tam protože do toho jako by možná mohli nastřelit potom i nějakým jako updatem na reálný světlo. To by bylo hodně ústý. Jo. A důležitý je teda zmínit, že není to jediná věc, protože představte si, oni ukazovali za zavřenými dveřmi právě nejen tohleto demo, ale právě i upgradeovanou Zeldu. Jak Breath of the Wild, tak Tears of the Kingdom. A prý měli běžet právě v daleko větší frameratu a mělo by tam být daleko vylepšení dohledová vzdálenost a světlo. Zase pozor, nešlo o dramatické změny, protože nepředstavujte si to tak, že by najednou byla high-res textura, nebo že by to vypadalo nějak přehnaně jinak. Vypadá to prostě jenom jako exemplární příklad toho, jako vy můžete, jaký výkon vy můžete z té Switch 2 dostat. Důležitý je, že spousta vývojářů tím, že používá Unreal a přechází na 5, tak pokud to demo, což ten Matrix je, sice teda extrémně optimalizovaně dobře provedený, tak ale stejně demonstruje takovou úroveň detailů, která pokud jenom částečně bude blízko tomuhle, co vidíme, co... Ani ne blízko, jako pokud to zvládne mít jako poloviční grafiku tohohle, tak to bude úžasný. Tak ano, tak to najednou dělá Switch 2 zpátky jako relevantní pro spoustu vývojářů, protože když teďkon se nás někdo ptal třeba hej, a mačo budete dělat na Switch? Já říkám, hele, já nevím, asi ne. Protože to spustím na Steam Decku. Natož, abych to jako spouštěl na Switchi, který je teda o něco horší než Steam Deck, takže jsem si říkal, absolutně nepřipadá v úvahu. Vemte si, jak na Switchi ty hry vlastně vypadají. Třeba i ten Zaklínač je fakt jako hnusným rozlišení. Já vím, že spousta hráčů to stačí a podobně a funguje a vypadá docela hezky na té věci, ale jak mě to zadokujete. Jo, jsou s tím jako trochu problémy. Takže uvidíme, Switch 2 prostě vypadá až nerealisticky v tomhletom ohledu dobře, jestli náhodou jako to dopadne.